Dne 9.3. proběhla oslava již 50. narozenin divadelního spolku Kruh v Dobříšském kulturním domě. Této události se účastnili nejen zakladatelé spolku či jeho současní členové, ale také jiné divadelní spolky a samozřejmě široká veřejnost. Nálada utvářená úžasnými divadelními výkony, dostupným občerstvením s živou hudbou na pozadí v podání kapely Tři v tom vydržela až do pozdních hodin. Divadelní spolek Kruh tak přešel do druhé padesátky své existence a my se již těšíme na další skvělé herecké výkony. Jsem tak šťastný. Jsem tak šťastná.